Je to normálne teda, že si rodič s dieťaťom lezie na nervy? Určitě je to normální. Kedy si bol najviac hrdý na mamu? Když skončilo první kolo prezidentských voleb a vlastně bezprostředně podpořila vlastně Petra Pavla proti Andrejovi Babišovi. Bol moment, kedy si mamine povedal, že juj, toto naozaj nie. Já si myslím, že takový žádný moment se neměl. Asi by ten moment přišel, kdyby třeba točila podobný TikToky, co některý český političky, že třeba tancujou, tak to bych řekl, že to asi jako ne. Tu je Veronika a Danuše a naše duo z Bruselu. Podcast Duo z Bruselu vznikol s podporou europarlamentnej frakcie Renew Europe. Dobrý den, dneska začínáme mimořádným dílem. Máme tady mimořádného hosta. Je to můj syn, Filip Neruda. A Filip má maminku, která mu v jeho 16 letech nadělala takový hezký dárek, že si se mnou prošel prezidentskou kampaní, což by se dalo nazvat, že jsme spolu prošli peklem. Máme spolu spoustu úsměvných a méně úsměvných historek, ať už z reálného života nebo ze sociálních sítích, tak jsem trošku napnutá, jak to dneska dopadne. A trošku se bojím, co se dozvím. Áno, to znamená, že toto bol v zásade tvoj prvý a posledný príhovor v tomto podcaste, lebo mňa toľko vecí o Filipovi zaujíma. Filip, vítaj v prvom rade, ahoj. Ahoj, děkuji za pozvání. Ďakujeme, že si prišiel. Totiž to mňa zaujímaš ty ako osoba, ešte ma zaujímaš ako symbol, pretože vlastne ja mám dve malé deti. 3 až 6 ročné. Čiže vlastne ty si ich budúcnosť, ak ja budem teda o 10 rokov v politike, o 15, to sa uvidí. A vlastne chcem vedieť, že ako to celé prežívaš, čo všetko máme vyčítaš, čo jej nevyčítaš a všetko chcem pokryť. Takže máme toho celkom dosť podľa mňa na pláne, ale ty si prvýkrát v Bruseli, si prvýkrát v Európskom parlamente, tak asi začneme in medias res, sedíme v Voxboxe. Čo zatiaľ si o tom tu myslíš? Tak já jsem hrozně překvapený, já jsem si nemyslel, že to je tak velký, ta budova. Je tu vlastně strašně moc lidí a jsou tu známé tváře, které jako znám z televize třeba. A včera mě teda překvapilo, když jsme byli na obědě, tak mi v salátu lezla žížela a steak jsem moc nedal jako jíst. Takže teďka musím dát poprvé v životě za pravdu Milošovi Zemanovi, který už to avizoval, že ten steak byl jako bubblegum. Takže to mě překvapilo, ale jinak se mi tady líbí a myslím si, že je tady jako taková dobrá atmosféra. Na Slovensku sa hovorí taký hoax, taká konšpirácia, že vlastne Brusel nás nutí jesť červy. A ty si toho dôkazom. Je to pravda? Tak teraz Mají pravdu. moment pravdy je tu. Přesně. Červ jako žížala, žádný rozdíl. No dobre, tak ale poďme teda, prosím ťa, aj k takému tomu obsahu, tým pocitom, tým emóciám, tým prežitkom. Pekne to Danuša uviedla na úvod, že ti dala taký krásny darček na 16. narodeniny. A ako si vnímal tento krásny darček? Tak já jsem to vnímal asi velmi intenzivně, protože tehdy to bylo hrozně intenzivní a vlastně člověk se předtím nedokázal schovat, protože to bylo úplně všude, ta kampaň a... Otevřel ledničku, vyskočila na něho Nerudová z ledničky. Ne, myslel jsem to tak, že se předtím jako nedalo schovat třeba ani ve škole, že jo. A jako kdybych to měl zpětně hodnotit, tak si myslím, že mi to dalo hrozně moc do života a hrozně moc mě to naučilo a jsem vlastně za takovou zkušenost rád. Ale jako určitě to mělo nějaký momenty, kdy to bylo fakt těžký a kdy to nebylo prostě úplně lehký, no. Ja som tu teraz trošku buď v pozícii moderátorky, alebo v pozícii psychoterapeutky. Uvidíme, ako sa skončí táto epizóda, ale zatiaľ... Myslíš jako pro mě? Uvidíme, že kto z vás sa rozplače prvý. Ale... ja som rozmýšľala, Danuše, keď som rozmýšľala nad touto epizódou, že keď som ja išla do politiky, to nebolo tak dávno, tak som veľmi rozmýšľala, že čo deti. Ale ja som v zásade mala tú výhodu, že moje deti boli ešte v niečom, to samozrejme nie je výhoda, v niečom je to výhoda, že sú ešte malé a napríklad nečítajú sociálne siete, nepozerajú televíziu v zmysle, že by pozerali televízne noviny alebo počúvali o matke, nemajú ani veľmi kde počuť, že matka je taká alebo onaká. Čiže oni v zásade boli pred týmto chránené. Samozrejme, že to už nebude trvať dlho, ale ten môj vstup bol zjednodušený týmto. Ty si to mala úplne naopak, pretože ty si rátala s tým a ako si robila toto rozhodovanie? No, pro mě to bylo vlastně velmi těžký, protože já jsem od začátku chtěla děti držet bokem, protože ta kampaň byla hodně vyhypovaná, bylo to v době, kdy vypukla válka na Ukrajině
Nicméně musím říct, že se mi to podařilo s mladším synem a podařilo se mi to tak dobře, že on to vlastně někdy vnímal až jakoby negativně. Říkal, mami, ty mě tam nechceš. A tím i, že neměl v té době žádné sociální sítě, takže fakt stál jakoby bokem a dolehalo jenom na něho to, co jako slyšel někde v televizi, ale nečetl ty hejty na sockách. No nicméně vlastně Filip žil tehdy v 16 letech, tak se jako začal zapojovat, aniž bychom my o tom jakoby věděli a dozvěděli jsme se to vlastně zpětně a já už jsem potom s tím nechtěla nic dělat, byla jsem jakoby ráda, protože jsem si říkala, je to jeho rozhodnutí, chtěl se prostě zapojit, já jsem ho do toho nějakým způsobem nenutila, ale jo, měla jsem z toho velký obavy, ale já doufám, že snad to na něm žádný následky jako nezanechalo. No. Vidíš nějaké následky? Vieš, z tých 8 minút, čo sa poznáme, zatiaľ nie, ale vieš, každý máme nejaký dôvod, prečo chodí k psychoterapeutovi, podľa mňa, takže možno si len pridala jeden ďalší a možno vôbec nie. Filip, prosím ťa, mám teraz že niekoľko takých že rýchlejších otázok. Pamätáš si moment, keď ti mamina povedala, že ide teda kandidovať za prezidentku Českej republiky? Čo si robil, kde si bol, aký bol tvoj prvý nejaký vnem z toho? No, jako upřímně si nepamatuju, co jsem dělal, ale pamatuju si, že prostě jsme byli doma a z ničeho nic mamka přišla a řekla to. Ale ono to bylo už jako tehdy, to bylo nějakou dobu jasný, že se to tak jako říkalo. Mamka to ještě přede mnou nikdy jako předtím nepřiznala ofiku, že bude teda kandidovat na prezidentku. Ale mi už to bylo jasný, takže jako pro mě to nebyl žádný šok, že jako bude kandidovat, když mi to řekla. Ale nutno říct si, že oni si ze mě dělali strašně dlouhou dobu legraci, že jsme vždycky šli někde venku v přírodě a oni jeli třeba 10 minut dokola, že budu kandidovat a hrozně se tomu smáli. Ale pak, když to přišlo jako ofiko, tak myslím, že jim trošku zamrzl úsměv. Tak traja chlapi doma, ale v zásade ako nikto sa veľmi nezlakol, hej, že bolo to podporná emócia, Filip, že si povedal, že dobre. Ano. Jo, určitě. Jsme v podcastě, musíš Určitě, jo, jako já jsem to, jako cokoliv mamka bude dělat, tak ju v tom podpořím, že jo, takže jo, já jsem byl rád za to. No tak jako když říkám, že si máš uklidit někdy v pokoji, tak v tom mě nepodporuješ teda moc. Tak to je něco jiného, ale... Ale to je v poriadku, zase musíš mať aj, vieš, vlastný nejaký odpor, ja tomu rozumiem. Nebudem tomu rozumieť, keď moje deti trošku viac vyrastú, ale teraz ešte som na tvojej strane. Čo bolo najťažšie pre teba možno aj v tej prezidentskej ceste, alebo potom už aj v tej kampani do európskych volieb? No, asi určitě jako pro mě bylo nejtěžší číst si zprávy typu, jakože má tvoje mamka umřít. To bych řekl, že to bylo na tom asi to nejtěžší. A určitě jako ze začátku bylo taky zvláštní ten pocit, když jsme předtím jako mohli normálně jako s rodinou jít někam a nikdo nás nepoznal a potom, když jsme šli, tak nás jako všude lidi poznávali. Tak to bylo taky, já jsem si vlastně na to delší dobu zvykal, ale kdybych měl asi něco jako fakt vypíchnout, tak je to, a to nepřeju teda nikomu, aby si četl vlastně o svých rodičích, že mají zemřít a no, jako aby si to nečetl na sociálních sítích, to asi je podle mě jako nejtěžší na tom celém. Ako ste to riešili, Danuše, keď takéto komentáře chodili? No tak Filip poměrně správně si jako vyhodnotil, že nemá číst komentáře na sociálních sítích a že to jsou často jakoby falešné profily. Myslím si, že pochopil, že ty věci musí filtrovat, pak ale přišel moment, kdy jako přišlo nějaké jakoby vyhrožování, takže my jsme si prošli tím, že jsme měli policejní ochranu. Nicméně musím říct, že to, jak on říkal, že jsme nemohli, nebo že když jsme chodili a pořád, když chodíme, tak nás jakoby poznávají, to je podle mě věc, se kterou on si v 16 letech musel jako poradit, protože on prostě, když šel na diskotéku, tak samozřejmě ho všichni jakoby poznávali, jak on říká, lepili se na mě, takže on pak jako chodil, že myslím k šiltovce a tak, aby ho jako lidi nepoznávali. Myslím si, že v 16 letech je to solidní nálož, jako si s tím popasovat s takovou věcí. Ale naozaj bez srandy máš môj obdiv, lebo v 16 rokoch človek rieši rôzne životné momenty a teda takáto nálož navyše je niečo, čo si asi mnohí a mnohé úplne nevieme predstaviť, ale dobre, pomáhalo ti to zase trošku aj, že v nejakej popularite medzi nějakými kruhmi, které tě zaujímali? No, tak jako mě to jako vlastně ani nenapadlo, jaký to bude mít velký rozměr, že tady jako budu mít několik tisíc jako followerů na Instagramu, ale já jsem spíš rád z toho hlediska, že mě to podle mě hrozně psychicky zocelilo, ta zkušenost. A ne, že bych tady jako byl rád za to, že mě jako lidi znají, ale fakt jsem rád, že za tu zkušenost skrz jako to psychické hledisko
a z toho, že vlastně si z těch věcí už tolik jako nedělám hlavu, podle mě. A keby si mal odkázať niečo, že mladým ľuďom, ktorí možno nie sú v tejto konkrétnej situácii, že rodič je v politike, ale ktorí bojujú s názormi verejnosti alebo s nejakými očakávaniami, tak je niečo, čo by si im vedel teraz po tvojej skúsenosti povedať? Aby to určitě brali s určitým nadhledem prostě a nebrali si to tak moc k tělu. A taky druhá věc je, že jako lidi se na sociálních sítích dovolují hrozně moc, ale potom vlastně do očí je to úplně jako něco jiného. Já můžu říct, že mě se nikdy nestalo, že by za mnou přišel nějaký člověk a řekl mi něco ve stylu to, co mi píšou lidi na sociálních sítích, že jako jsem prostě blbec, nebo že matka blbec, syn blbec. To mi nikdo nikdy neřekl do očí tohle, takže jako opravdu jako si nedělat hlavu z toho, co píšou lidi na sociálních sítích, protože tam jako dělají machry. Ale jako do očí fakt to neřeknou, podle mě. Filip teď dlouho třeba na Instagramu nebyl aktivní a když jsme přiletěli do Bruselu, tak v úterý jsme dali společnou fotku na Instagram, no a hned samozřejmě už jede jako bulvár, to jo, takže oni jsou velmi pozorní a sledují všechno, co Filip dělá, i proto, co si já myslím, že on během té kampaně se vlastně trošku stal jakoby takovým článkem pro mladý, jakoby, který vlastně budil jako zájem v mladé generaci o politiku, o prezidentské volby a já musím říct, že se třeba s tím setkávám doteď, že spousta mladých lidí říká, já jsem třeba vstoupil do M-stanu, protože prostě prezidentské kampani to bylo cool dělat dobrovolníka, začalo mě to jakoby zajímat. Takže myslím si, že on jako hodně přispěl tím, že byl zapojený k tomu, že se mladí lidi v České republice začali zajímat o politiky. A máš teda aj dosť veľa odberateľov a odberateľiek, teda followerstva na Instagrame, ale mamina spomínala teda, že si mal takú pauzu nejakú. Ja som videla tú vašu spoločnú fotku a teda sa aj dobre darí na Instagrame, na to, že to je akože bežná fotka pred parlamentom. Prečo si teda si dal nejaký detox alebo pauzu, alebo ako vnímaš toto svoje, neviem, ako vnímaš slovo influencerstvo, lebo niekto to vníma pozitívnejšie. Ja to vnímam negatívne. Negatívne, tak ako vnímaš tento svoj vplyv, ktorý máš na tú skupinu ľudí, o ktorej aj Danuše hovorila? A čo s tým chceš ďalej robiť? Kedy budeš kandidovať ty? Tak já tu pauzu jako vnímám tak, že já úplně nerad sdílím svoje soukromí. Já nechci být typický influencer, ani jako byl bych fakt nerad, kdyby mě někdo jako říkal, že jsem influencer, protože já se za něho fakt nepovažuji. Já spíš než na Instagramu působím hodně na Twitteru a vlastně na Threads, což je jakoby takovej Twitter akorát od Instagramu, kde se spíš jako snažím prezentovat svoje názory, než že bych prezentoval, tak dneska jsem udělal toto, tady jsem na večeři, to mě nebaví, já jako rád prezentuju své názory a rád vlastně jakoby do nějaké diskuze diskutovat nějaký téma, to mě baví, ale že bych tady sdílel, jako co dělám každý den, v tom nevidím tu cestu, jako já nechci být influencer. Bol moment, kedy si mamine povedal, že juj, toto naozaj nie. Že tu som sa, ja neviem, zahambil, alebo nahneval na teba, alebo toto si nezvládla, lebo Danuša hovorí, že ty si je veľmi otvorený k nej a že si taký nejaký jej partner do debaty, tak tam môže prísť aj nejaká kritika. Já si myslím, že takový žádný moment se neměl. Asi by ten moment přišel, kdyby třeba točila podobný TikToky, co některý český političky, že třeba tancujou, tak to bych řekl, že to asi jako ne. Ale ne, jako asi nebyl žádný takový moment. Škoda, že ty české političky nemají takového Filipa Nerudu, který vím, ale můžeš napísat i tým českým političkám, víš, že budeš jim robiť zadarmo poradcu. Já ti jenom řeknu, Veroniko, on teď napísal jedné české političce a výsledkem toho napísání byl blog. Ale blog z koho strany? Z té političky strany? Ano, z té strany političky, která to neunesla, ale vůbec to neunesla. OK, to si dohľadám, lebo teda na Slovensku nám občas hapruje ten internet. Nie len politika na 4 svetové strany, ale aj internet. Robím si žarty, samozrejme. Dobre, a kedy si bol najviac hrdý na mamu? Určitě, když skončilo první kolo prezidentských voleb a vlastně bezprostředně podpořila vlastně Petra Pavla proti Andrejovi Babišovi. To bylo jako, protože to se v české politice předtím nikdy asi nestalo, že by to bylo takhle bezprostředně hned po výsledku. Takže to byl určitě moment, kdy jsem jako říkal jako wow, že to je hustý.
No, asi tenhle jako moment mi napadá, jako to bylo pro mě silný jako moment. A když jsem byla zvolena? No tak dobře, tak když byla zvolená, ale to byl jako takový jako wow moment, jako, protože dobře, tak když byla kampaň do Evropského parlamentu, tak bylo jako skoro jasný, že se tam dostaneš. Ale nebylo jasný, že tohle uděláš jako takovou podporu, kterou nikdo ještě před tebou jako neudělal, takový politický jako krok, že jo. Tak pro mě tohle bylo jako wow. Bavila ťa politika aj predtým, ako sa do nej matka rozhodla vstúpiť? Jo, já jsem určitě, mě politika jako i to veřejné dění zajímalo, ale jako asi mě nezajímalo jako tolik jako teď, protože teď do toho mám jako určitý i vhled díky mamce, takže jo, já jsem se vždycky zajímal, jako když jsem byl menší, tak jsem koukal na zprávy, četl jsem si nějaký články, ale teď mě to asi zajímá ještě jako násobně víc, no. Ty si ako robila s tou témou politiky alebo svetového diania, keď si vychovávala synov, teda aj s manželom, že rozprávali ste o tom, ja neviem, pri večeri, alebo ste to nechávali len tak plávať? Rozmýšľam, že čo mám robiť, aby som si doma vychovala takého Filipa Nerudu. Akurát v mém prípade teda Šimona a Sáru. Ne, tak my jsme politiku doma vždycky probírali, protože jsme se vždycky zajímali o veřejné dění. Myslím si, že covid to hodně jakoby znásobil, protože já jsem v době covidu byla rektorka univerzity a to byla naprosto mimořádná jako doba, situace, kdy člověk vlastně pro svoje kroky neměl oporu v legislativě a vlastně bral na sebe jakoby odpovědnost, čili to byla fakt mimořádná doba, která si myslím nás jakoby velmi vycvičila, ale já musím říct jeden takový moment, který jsem si vlastně jakoby uvědomila, že je strašně důležitý, co děti vidí jakoby v rodině a jsou vlastně nasávají jako houby o to, o čem se jakoby dospělí baví. Protože my jsme byli vždycky jakoby hodně protiruští, jo. Můj děda byl v lágru v Rusku, my jsme prostě neměli jako Rusí nikdy rádi a když jsme vždycky jezdili na dovolenou, tak já jsem sobě někde v restauraci jako komentovala ten způsob, víš, jaký oni mají taky toho okázalého chování v té restauraci, já si to tady všechno koupím a podobně. A Filip vždycky se tak trošku jako ze mě jako styděl, vždycky říká, mami, oni ti můžou rozumět, jako co říkáš. No a pak vlastně přišlo to ráno strašný, kdy jsme jako všichni vstali a zjistili jsme, že na Ukrajině je válka. Já si pamatuju, jak on tehdy přišel a říká mě, mamko, měla pravdu, já už to chápu. A to mi vlastně jakoby docela otevřelo oči v tom, že je nesmírně důležitý s těma dětma jakoby o tom mluvit. A druhý moment, když jsem si to uvědomila, tak bylo vlastně to, co se stalo v Izraeli. A taky tehdy jsme vlastně zjistili, jak nedokonalý je vzdělávací systém, že vlastně ta mladá generace v jeho věku vlastně vůbec se v dějepisu nedozvěděla historii toho konfliktu, vlastně vůbec nevěděla, co si o tom má jakoby myslet, jo, a vlastně automaticky stála na té druhé straně, protože mladá generace vždycky si zastává toho slabšího, toho, komu jakoby je ubližováno a taky bylo vidět, jak oni hnedka potom, protože se o to zajímali, a tak šli na nějakou přednášku o historii toho konfliktu a jak najednou Filip říká, hele, to není tak jednoduchý, prostě my jsme se dozvěděli, že to je vlastně složitá jakoby situace, tak z toho chci říct, že je strašně důležitý tady o těch věcech jako s mladou generací mluvit a je strašně důležitá výuka novodobých dějin, že jo? Protože bez toho si ta mladá generace vlastně nemůže vůbec utvářet názor jako na svět. Súhlasím. Filip, čo teda mladí ľudia chcú od politiky? A od politikov? No, asi by od nich jako... Já teda nemůžu mluvit za všechny mladí, jo. Já tohle nemám rád, když se jako všichni mladí hází do jednoho pytle. Já bych teda, kdybych mohl mluvit jakoby za moje vlastně okolí, za kamarády třeba, co mám, tak spousta jako kamarádů má pocit, že se o ně jako politici dostatečně nezajímají. Že protože si řeknou, že vlastně jako nejdůležitější voličská skupina jsou důchodci, tak pojďme tady mít program pro důchodce a spousta těch stran se fakt jako o ty mladý nezajímá a tím pádem oni mají pocit, tak proč bych měl jako přijít k těm volbám, jako proč bych měl tady jako jít volit. Jako spoustukrát se potkám s názorem, že jako jeden hlas nic nezmění, to teda se taky jako mezi mladýma dost jede, ale myslím určitě jako být na sociálních médiích a vlastně skrz ně jako oslovovat mladý a
ty témata vlastně, které jako se dotýkají mladých, tak je víc komunikovat určitě jako na sociálních sítích a více prosazovat. Za mě teda. Inak to, čo si popísal, že nechceš generalizovať, tak my na Slovensku sme k tomuto mali aj taký výskum, normálne veľkú štúdiu mladých ľudí prvovoličov, teda 18 až 25 rokov. A tam až 80% mladých vyjadrilo presne tento pocit, že majú pocit, že sa politici a političky o nich nezaujímajú. Takže to, čo je tvoj pocit, my sme mali aj dátami potvrdené a úplne s tým súhlasím. Dobre, a čo by sme mali aj my dve napríklad robiť inak? Ako chápem, že nemáš asi úplne naštudovanú moju, ale vieš, že dobre, že dve europoslankyne z Česka a zo Slovenska v Bruseli, ktorý je trošku vzdialenejší, skritizuj nás. Ale ti navarí večeru na A tak to se spíš já musím zeptat vás, co vy nabízíte těm mladým. No, veď toto. No veď ja napríklad, keď sa teda, prepač, hovorej ty niečo. Hovorej. Ne, tak já si myslím, že a teďka to už je, my jsme se o tom nebavili, takže to bude naše výměna tady jakoby názoru. Já mám vlastně pocit, že Filip je reprezentant generace, která už se vlastně narodila do Evropské unie. Oni nezažili to, co to je nebýt součástí Evropské unie. Oni nezažili to, jako že by nebyl třeba Erasmus. Nezažili to, že by nemohli volně cestovat, že by si neukázali, kam chtějí jet, tam, pokud to finančně utáhnou, tak tam prostě pojedou. A já mám vlastně takový pocit, možná špatnej, že ta generace si jakoby neuvědomuje a my v tom selháváme v té komunikaci, jaký jsou přínosy toho, že jsme vlastně v Evropské unii, protože ten veřejný prostor je zahlcený populistama, kteří samozřejmě jsou jednodušší, oni nemají žádnou přidanou hodnotu, nic té společnosti nepřináší, jenom kritiku. A vlastně se to zvrtává do toho, že si vlastně jenom pořád říkáme a vyjmenováváme, co je na té Evropské unii špatně. Ale vůbec vlastně neříkáme to, co je dobře a to je strašně moc věcí, které díky té Evropské unii máme. No nevím, jak to vnímá ta mladá generace. To jako já opravdu nemůžu mluvit za celou mladou generaci, ale mám takový pocit z toho, že vlastně jako různé věci, které přináší Evropská unie, tak jako my bereme jako mladí jako samozřejmost a vlastně ani nevíme, že to je díky Evropské unii. A potom vlastně jako tady jako už takový špatný slovo Green Deal přijde a jako spousta mladých na to jako fakt špatně slyší na ten Green Deal, jo. Zase třeba, co si myslím, že určitě je téma pro mladý, tak spousta mladých si přeje euro, třeba u nás v České republice, vy už ho teda máte, vy jste popředu, jo. Ale jo, jako i to euro si myslím, že mladí by chtěli a ono to vypadá, že to u nás jako zase dlouho nebude to euro, že? No, zaujímavé ťa počúvať, lebo ja si to tak analyzujem, keď som ťa počúvala vlastne, že asi ani nemôžeme viniť tých mladých ľudí, že niektoré veci berú za samozrejmosť, lebo presne poprvé sa do toho narodili a po druhé nepočujeme to úplne často u nás na Slovensku viac a myslím si, že aj v Česku to trošku počuť, že skôr sa ten Brusel spomína v tom negatívnom z toho politického žargónu, že politici hovoria, že Brusel nám niečo káže, kvôli Bruselu niečo musíme, Brusel nám niečo berie a nie často hovoríme o tom, že čo nám dáva, takže to je niečo, čo asi aj my by sme mali viac. A keď si sa pýtal, že čo my ponúkame, tak ja sa napríklad intenzívne venujem tej téme bezpečnosti na sociálnych sieťach, lebo to, čo si ty hovoril, že ti niekto napíše v online, neznamená, že ti to povie aj v realite. To nemusí byť úplne vždy tak. Opäť my sme na Slovensku zažili atentáty buď na 2 členov LGBTI plus komunity alebo na premiéra a tí ľudia boli zradikalizovaní aj online, čiže tam je veľký súvis medzi tým, čo sa deje v reálnom svete a v tom onlineovom svete. A nebolo by teda pre teba možno, že jednoduchšie, už mamina už je zvolená, do kampane chvíľku ešte máte čas, ak teda pôjde, má znova kandidovať na prezidentku? Jako to mám odpovědět za ní, to je otázka na ní, ne? Čo si ty myslíš o tom? Já si myslím, že teďka je europoslankyně. Jako. Dobre. Šikovný. To bol taký chytáčik, ale dobre si to zvládol. Že nebolo by jednoduchšie byť ticho napríklad aj na tých sociálnych sieťach pre teba a nevyjadrovať sa práve k tej politike, ktorá je taká polarizujúca? Si myslím, že tohle by si přáli někteří politici, aby jsme my mladí byli ticho. Já si myslím, že to naopak máme být jako nahlas. Hodně. A máme být slyšet, protože to je důležité. Jako my jsme ta budoucnost jako vlastně celého světa, že jo? No. Prostě my jsme budoucnost a jako náš názor by měl být taky slyšet. Nejen vlastně názor jako dobře důchodců, jako oni vybudovali tenhle svět, patřím za to díky, ale jako my budeme tady jako žít těch dalších x let, že jo? Takže já si myslím, že jako názor mladých má být slyšet
A mě to baví jako se hádat třeba s politikama na české scéně, takže jako já se v tom vyžívám, takže mě to baví. Aha, ja si to užívam, ja sa cítim dobre, to je taký slovenský politický výrok. A môžem ešte tak trošku do osobna ísť? Že ako ty vnímaš moment, že si Danušin syn, hej? A teraz sa to pýtam osobne, pretože ja som sa vydala za niekoho, kto bol predtým veľmi známy na Slovensku a trošku trvalo, kým som nebola, že jeho žena, ale už niekto so svojím vlastným príbehom. Ja nehovorím, že toto sa tebe deje, ja len hovorím, že a môže tam byť aj tento element. Pracuješ s ním nejak, alebo to tak u vás vôbec nie je? No je to tak jako extrémně, že jo, jako já to mám úplně pod čímkoliv, co napíšu. No, víš, co mu napíšou? Povolání syn. No, a to je strašně nefér. Je to nefér, je to velmi nefér. Je to jakoby, já to beru opravdu s nadhledem, protože já vždycky na to odpovím, hele, každý chlap je něčí syn prostě. A jako častokrát, že co tam se jako opakuje, co jsi dokázal, jako, že tady jako komentuješ něco. Jako já bych rád připomněl, že já pořád studuju, jako já nejsem nějaký, já jako nikdy nikomu jsem neříkal, že jsem v životě to extrémně dokázal něco, ale já si opravdu myslím, že jako mám právo mít na to názor. A je jedno, jako jestli jsem tady jako syn Danuše Nerudové, nebo jestli jsem tady z rodiny Fica, nebo kohokoliv, jako já si myslím, že každý má právo na to mít názor a jedno vlastně čí je syn. A myslím si, že to je blbost, jako zasnul se tomu a beru to s nadhledem, ale jako myslím si, že to je nefér, no. Je to nefér, hovorím ti, že ja to vnímam tak ako osobne a skrz aj presne toho, že aj moje deti raz možno bude niekto hodnotiť, že sú niekoho syn a dcéra. Takže veľmi je osviežujúce počuť, že to vieš takto s nadhľadom brať. Podľa mňa to berieš lepšie, ako som to brala ja v úvodoch s tým môjim manželom. Takže ďakujem. Tí mladí, oni sú takí šikovní, vidíš to? Také dobré. Oni jsou naše budoucnost. Oni sú aj naša prítomnosť. Víš, a proto já jsem tak optimistická ohledně budoucnosti, protože když to vidím, jako vidím to doma, ale vidím to třeba i mezi těma mladýma ve stanu, tak já si prostě myslím, že to jsou uvědomělí lidi, kteří opravdu mají sformovaný světonázor, ví, co chcou a prostě očekávají od nás, od politiků, že budeme řešit ta témata, která se jich týkají. A třeba i ty sociální sítě. Já tady teďka hodím takovou jakoby rozbušku a zeptám se Filipa, zeptám se i tebe, jo, protože mě na to strašně často chodí otázky a souvisí to s tou anonymitou sociálních sítí, s tou sprostotou, agresivitou, ale souvisí to i s tou hybridní válkou, kterou vede Rusko na sociálních sítích. Myslíte si, že by sociální nebo účty na sociálních sítích měly být na občanku? Ja začnem. Teoreticky si myslím, že áno. Prakticky si myslím, že to nie je možné. Takže ja vždy vidím to, že poprvé ako je to nejak ideologicky a potom či sa to dá dať do praxe. Takisto keď sa bavíme už napríklad ešte o jednoduchšej verzii tohto, či sociálne siete zakázať alebo teda obmedziť do 15, do 16 rokov, ako niektoré krajiny sa snažia. Tá idea je jedna vec, to, či sa to technologicky dá urobiť v praxi a nie je veľmi ľahko obchádzať a týmto robiť ešte atraktívnejšie je druhá vec. Čiže ja súhlasím s tým, že sociálna sieť by nemala byť ihrisko, kde ti príde niekto, ako si to ty raz povedala, do obývačky a urobí tam potrebu a ty to budeš rešpektovať, lebo je to tvoja obývačka, čiže ty rozhoduješ o tom, čo tam je. Preto podľa mňa skôr lepšie nastavenie algoritmické tých sociálnych sietí, lepší fact-checking napríklad, označovanie povinné politickej reklamy, ale aj fact-checking politickej reklamy. To sú všetko veci, ktoré sú kroky, ktoré môžu vytvoriť lepší ten priestor a nemusíš nutne niekde ísť občianským, lebo ja vidím dnes, aká je tá debata o tom súkromí, o tej privacy v Európskom parlamente a tam sú neprekonateľné rozdiely medzi niektorými krajinami, že niekde jednoducho by neprešlo, že dávať niekde svoje osobné údaje, niekto je s tým viac OK. Já souhlasím a myslím si hlavně, že jako omezovat svobodu toho být jako anonymní na sociálních sítích není dobrý nápad a vlastně by to ani dobře nedopadlo podle mě. Protože ne všichni jako používají tu anonymitu na to, aby jako někomu šli nadávat, že jo? A myslím si, že by to ani nefungovalo s těma občankama upřímně. Tak 2-0 pre nás. Ne, to já neříkám, že mám názor, ale je to že mám názor, že by to mělo být na občanku, jen to téma poměrně rezonuje a dost často na to dostávám otázky, tak mě zajímal názor mladé generace a zajímá mě názor tvůj, protože ty se tomu věnuješ podrobně ve výboru. No a teraz ešte si povedzme, Filip, že ja počúvam niekedy od mladých ľudí, že sa až
až boja budúcnosti, keď vidia vojnu, infláciu, ďalšiu vojnu, planéta, že horí na niektorých miestach, výkyvy počasia, tak majú asi aj právom obavy. Ako to cítiš ty? Tak já to vnímám určitě velmi intenzivně, protože momentálně ve světě panuje napětí, který vlastně bylo naposledy, když byla studená válka. Máme tady válku na Ukrajině, máme tady válku v Gaze, máme tady napětí mezi Tajvanem a Čínou a spousta jako mladých se opravdu bojí, že by mohl být ten jako celosvětový válečný konflikt. Když teďka že máme v Americe pana Trumpa, v Rusku máme zase pana Putina, takže já si opravdu myslím, že spousta mladých, jako, že je to vlastně trápí tady tohle, to napětí a jako vlastně spousta i mých kamarádů se mě ptá, jako myslíš si, že bude třetí světová válka? A já vlastně jako ani nevím, co jim na to mám odpovědět, protože já sám nevím, jako vlastně, jestli to jako fakticky někdy bude, protože často fakt vypadá, že by to mohlo být, takže jako myslím si, že to je jako reálný problém, jako toto. A že vlastně by to politici asi jako měli nějak líp komunikovat s těma mladýma, protože ono jako, že jo, spousta mladých je na TikToku a na TikToku opravdu jede ta propaganda, že ta třetí světová válka bude. Já když si projíždím TikTok a tak na mě každý 10. video vyskočí, že jako se plánuje třetí světová válka. Takže jo, je to problém za mě. Bude třetí světová válka? My musíme udělat všechno pro to, aby nebyla. To je ta odpověď. Je to tak. Aby sme to odľahčili na záver. Čo nevie nikto o vašom vzťahu teba a tvojej maminy a čo by si teraz chcel povedať? Je také niečo? Alebo môžeš niečo veľmi zahambujúce na ňu povedať ešte teda, ak by si chcela Veroniku. Nech máme kliky. Ale chápem, že aby náhodou bulvár nekrmili sme príliš. No, já asi podle mě, že... A to je všude, že si občas lezem na nervy. Ale myslím si, že to jako spousta lidí si myslí, že to je jako takový růžový všechno, aha, ale myslím si, že jako ta realita je taky, že si občas lezem na nervy a že to jako spousta lidí možná si myslí, že to tak není. No nevyzerá to, že si leziete na nervy úprimne. Ty vyzeráš veľmi taký uvedomelý. Danušu poznám, že ona je taká v pohode. Dobre, ale je to normálne teda, že si rodič s dieťaťom lezie na nervy? Určitě je to normální. A kde ty vidíš svoju nejakú budúcnosť? Já teďka, až odmaturuju, tak na vysoké škole. Aha. A potom uvidíme. OK. A momentálně se soustředím jako na maturitu. Dobre, držíme ti palce. Darí sa ti v škole? Darí sa mu v škole? Já tak to je otázka, ke které já se nechci vyjadřovat. Bez komentáře. To je prvýkrát, čo som od Danuše počula. Bez komentáře dvakrát. Tak ja si to vygooglím, alebo neviem, zistím možno od tých komentárov niekde, že ako sa... A čo vás ešte čaká teda tu v Bruseli, kým budete tu v Bruseli? No, nás už dneska čeká nás rada a odpoledne nás čekají nějaké jednání a večer letíme domů, ale ještě než skončíme, tak já bych se chtěla zeptat na jednu věc. Co bylo rozdílný, než jsi myslel, že bude tady v tom fakt, a musím říct u mě, extrémně nabitým pracovním týdnu? Tak jako asi jsem opravdu nečekal, že to je tak jako intenzivní v podstatě, že furt někam lítá, jakože tady po té budově furt někam lítáš na nějaký schůzky, ale tak asi toto, jako mě, jako, že jo, ty když přijdeš domů, tak vždycky říkáš, co jsi dělal, takže jako já už tak zhruba vím, jak vypadá ten tvůj pracovní den, takže mě už nic moc nepřekvapí. A je povieš niekedy, že ticho, mňa to nezaujíma? Já si zavřu dveře, pak to... A to je niekedy efektívnejšie. Veľmi. Tak ty si myslel, vieš, že sa tu podľa mňa, že ty len rozprávaš doma a inak si tu dávaš kávičky. My tu máme inak takých kolegov europoslancov, čo podľa mňa stíhajú oveľa viac spoločenského života alebo lepšiu gastronómiu ako my, ale tak to už každý ako si naplňa mandát. No ja sa veľmi teším, že si tu bol. Ja som veľmi rozmýšľala presne nad tým, aby z toho nešlo z toho podcastu, že sme si ťa sem zavolali, lebo si Danušin syn. To tak naozaj nie je. Si mladý človek, ktorý má strašne veľa zaujímavých názorov. My už sme tu podobne mladého človeka z druhej strany rieky Moravy mali. To bol zase Slovák. Takže snažíme sa rozprávať sa s mladými ľuďmi. Možno príde aj nejaký starší niekedy. Staršia. Uvidíme. Nemáme vekovú hranicu. A veľmi sa teším, že si tu a myslím si, že je hrozne pekné a naozaj to teraz hovorím bez žartov vidieť ten vzťah medzi vami aj s tým búchaním dverí niekedy, je to úplne v poriadku. A aké dôležité asi aj pre teba je mať takúto podporu
lebo keď by si bol len nahnevaný, že mama je v politike a ešte by si jej to asi vyhováral, tak by to bolo pre teba oveľa ťažšie. Takže ja ti za to aj takto vlastne ďakujem. Tak díky, že ses k tomuto propůjčila, že si za námi přišel. Já děkuji za pozvání. Aj si odpísal niekedy niečo také veľmi smiešné na nejaký komentár, alebo nejak si sa hádal, keď o mame niekto niečo písal? Jo. Ano, Hej. odpísal. Odpísal. Několikrát. Několikrát. Ale inak to neodporúčaš, nie? Ne. Nereagovat. Nereagovať. Dobre, to si zapamätáme všetci. Tak ďakujeme ti, Filip. A po maturite možno opäť sa ťa opýtame, ako sa ti darí. Děkuji. Ďakujeme vám za počúvanie a sledujte nás na všetkých platformách.